nějaký láhu. Ještě bych potřeboval asi za to trošku. Ještě vám. Kolektory pokryjou celou spotřebu? Ne. Já asi 3 kW jenom. Jo. Mhm. To musí svítit slunce, jo? Že když nesvítí, tak... Dělají digitál, ono tam pak už není, jako on cítí tam ten datum, ono se to pamatuje, ale do videa to nedej, nejde nácpat.
pak musíš dělat nějaký titulky nebo něco takového. Teď taky to, já jsem byl natáčet svatbu. Yeah.